Za pár desítek minut se chrámová loď evangelického kostela v Novém Městě na Moravě rozezní tóny varhan. Program koncertu slibuje mimořádný hudební zážitek. Manželé Moravecovi pozvalo do Nového Města občanské sdružení Maneor. Parta lidí, která se již 13 let snaží přivést méně tradiční hudební formy a žánry. Každoročně pořádají novoměstské hudební slavnosti. My do těch slavností zařazujeme vždycky nějaké téma. A na letošní rok jsme vybrali téma duchovní píseň a vlastně celý rok mapujeme duchovní píseň od staré doby až po tu současnou. A varhany netradičně jsme tam zařadili záměrně, že to je něco jiného, co nebývá, protože slyšet jazz nebo dechovku na varhany nebývá tak obvyklé. Moravecovi se hrou na varhany zabývají celý život. Ladislav je hudební aranžér a skladatel, paní Ester, absolventka Brněnské Jamu, profesorkou konzervatoře v Kroměříži. Oba se kromě klasické hry věnují i specialitám, které představili právě v Novém Městě. Chceme zahrát různé skladby současných autorů. Většinou se jedná o evropské autory, kteří psali pro varhany skladby inspirované swingovým rytmem nebo jazzem, nebo také etnofolkem, nebo dokonce i pop hudbou. Ale také máme na programu skladbu jedné australské skladatelky. A kromě čistě varhaních skladeb zazní také některé lidové duchovní písně v moravském nářečí. Skladby jsou již ve speciálním aranžmá napsány, po hráčích vyžadují zcela odlišné hudební cítění. Nezbytná je i precizní a dlouhá příprava. Z klasické hudby jsem zvykla, že prostě já nevím, první, třetí doba ve čtvrtém taktu je těžká, najednou to musím úplně otočit, druhá, čtvrtá musí být úplně to něco jináčího. A protože jsem to hrála už vícekrát, tak jsem byla sama překvapena, že i když už spoustu let hraji, tak v normálních skladbách klasického charakteru prostě jsem zvykla improvizovat, nikdo nepozná, když tam náhodou něco je jinak, než by mělo být, ale v těchto skladbách jsem opravdu zjistila, že teda zase musím znova pocvičit, že tam opravdu jednou vypadnu a prostě ujede mi vlak, nemůžu se chytit, takže jsem byla úplně překvapená, jak je to těžký žánr. Manželé Moravecovi se novoměstským představili jako vynikající interpreti s brilantní znalostí všech potřebných technik a předvedli skutečně netradiční hudební styly. Dle obou je právě toto cesta, jak varhaní hudbu přiblížit i lidem, kteří do kostela běžně nechodí a zvuk varhan je pro ně neznámý. Posluchačsky zajímavou změnou byly skladby, kdy Ladislav zpíval své vlastní písně, které by se v příštím roce měly objevit i v evangelickém zpěvníku. Nech jiného nemá, na tom mám dosti. Netradiční varhaní koncert přilákal do evangelického kostela desítky návštěvníků. Sdružení Maneor pro letošní rok naplánovalo i další hudební akce. Kromě koncertu Hradištěnu na konci roku by rádi zorganizovali mši v jazzovém kabátě.